Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalších simíků, je to zase po další době asi 14 dnů, řekněme. Nejsem si jistá, jo, myslím. A četla jsem si komentáře, protože jsem naposledy dávala vlastně úkol, jestli si máme vybrat silnější holčinu za přítelkyni nebo hubenější. Vybrali jste si tu hubenější, ale moc vám nelíbilo, že byla až moc hubená, takže jste chtěli, abych ji trošku rozšířila boky, ale to by pak už nebylo ono, chápete to? My jsme prostě chtěli tu hubenou, aby to bylo v něčem jiný. Takže poslechnu vás, vezmem si tu hubenější. A viděla jsem i pár komentářů, co se týče, tohle ještě zasadím, co se týče toho, jak jsme tady měli chvilku, nebo na začátku rozdělanýho tohle toho kluka, nebo tohle, nebo nějakýho kluka, že bychom k ním přidali ještě kluka. Aby se měli jakoby dva partnery. To se mi celkem jakoho líbí. Ten nápad, takže to asi zkusíme. Já jinak teďka mám dělat práci, nebo mám jít do práce, ale dělám z domova. Dovednosti, logika, odeslat mul, jo, municipální koncept, ježišmarja. Kde to zase je? To jsem předtím zkoušela najít. Poštovní schránky, jo. Vím, že když jsem to zkoušela u jiný holky, tak já, sakra, co to furt je, jako co to po mně chce? Ale dobrý, už to mám. Akční planet vyzvednout poštu, pohlednout si akční planety o účtech. Ale to tady furt není. Jo, já to musím neříct, myslím, že někde udělat. Máme tady počítač. Já tady nemám počítač. No vidíte, jsme se sekli, máme počítač, takže to ještě pořídíme. Na to bych úplně zapomněla, což není moc dobrý, že jo, co si budem. To je taková celkem důležitá věc. Bych asi jako řekla. Tady jsou vlastně dveře, tam to dát nemůžu. Sakra, tady nemám místo, ale tam to můžu dát. To je naprd. A ven jí to nechci dávat. Čeká, tak to tady trošku přemístíme. Si ještě nevím jak. Už vím, trošku jí zmenšíme ložnici, tohle zatím prcnem. Takhle, tohle jako by zmenšíme, ať máme větší prostor, takže jeden můžeme dát pryč. Musí to být takhle, jo, dobře, tak ne, tak to je, se to tam prostě být nebude, ale mi se to bude být sem, ha, debil Maky, do prčic, musí to být tak obří. To je úplně, jakože, děláte si ze mě srandu? Bude to takhle? To se mi moc jako nelíbí, chápeme se. Jako mohla bych to dát místo tohle toho, ale zase to už nebude ono. Tak to zkusíme. Dilema. Ok, necháme to takhle a ještě bych... No vidíte, jak jsme to vyřešili. Teda divně jsme to vyřešili. Lepší, ale nelíbí se mi to, jak je to takhle hodně otevřený. Takže sem dám ještě takhle tu jednu. Jo, to už by možná šlo. A ještě sem dáme teda tu židli a ten počítač. Vlastně teoreticky by se mě napadlo, že by se mohli psát svůj blog o svých pocitech. To by taky nebylo, že jo, špatný. Jo, ještě bys to mohla zalejt. To by bylo možná taky dobrý. A krása. Mně se strašně líbí, jak to tady mám takový vzdušný a klikám Instagram, takže si jdu vypnout zvuky. Čekám totiž na jednu učitelku. No, moje problémy, jo. Jo, my potřebujeme logiku, takže určitě, jo, nebudeš si povídat s kytkama, teďka na to prostě není čas. Takže jdeme se učit logiku, aby jsme měli druhou úroveň. A, chodí tady nějak moc lidí, jak v nějakém kostýmku. Jo, oni asi pracují, to bude tím. Jinak, zkoušela jsem, myslím, že dávat i nějaký fotky jako na Instagram, s ní, jako aby jsme měli větší popularitu, nebo bych to řekla. A zatím to vypadá celkem dobře, a i tady vibrace mě vadějí. Nějaký WhatsApp mi píše. Jo, lidi, miluju, když vám povolím na Instagramu, že mi můžete psát a pak mě spamujete úplně kravinama. Prostě nemám to ráda, takže když vám to povolím, tak buďte šťastní a pište si normálně, než mě tam budete spamovat. Takže asi tak. Pak takhle rychle přijdete o... jak to říct, o to psaní, takže kdyby náhodou. No, tu logiku jsem už udělala. Jo, super.
Já jsem tohleto předtím strašně dlouho hledala a zase nevím, kde to je. To je možná jako pomocí poštovní schránky, no jasný, ale nejdřív to musím nějak vymyslet, že jo. Nemám kliknout na tebe, zase nevím, kde to mám hledat. Nevím prostě. To je hodně špatný, asi bych řekla. Doplnit palivo bych taky mohla, že jo. Ne, to dělat nebude. Tak na ten úkol kašlem. A nebo bychom se ještě mohli projít, že? To by taky nebylo špatný. Zkusíme se projít na tu hlavní naší třídu, kde vlastně máme takovou tu tabuli, kde můžete hlasovat. A zkusíme tam něco vymyslet. To bude asi můj první úkol, protože absolutně... Oh, s touhle to bych se taky mohla pak setkat. Dnešek asi budeme věnovat hlavní, ne jejím vztahům, to bychom si mohli nechat možná na příště. Vidím to tak asi, jo. A jinak tady jsem to vlastně, už jsme jednou dali to uklizení toho města a musím říct, že tohle místo fakt vypadá krásně oproti tomu prvnímu dojmu, když jsme tam byli, tak to vypadá úplně božsky. A seznámit, jasný, to bychom se mohli seznámit. Jinak bavím se s tím letím trošku, jakože jsem tam, když jsem někde byla, tak jsem se s ním jako bavila jen tak, protože je jako by celebrita, takže je to takový těžký se s ním seznámit jako jen tak normálně, jako aby byli kamarádi. Spíš to je furt, že požádat o fotku, požádat o podpis a takovýhle srajdy, když to tak řeknu. Já se s ním chci bavit normálně, že jo. Ale moc to samozřejmě nejde, takže si jdem pokycat s někým, ke kterému jakože můžeme promluvit do duše ohledně ekonápadů, když to tak řeknu. Protože na čem přijet? O městském plánování. Třeba zbudíme v tom takovou tu bujnou fantazii, nadšenost pro to, ať chápeme se. To už děláme, no jasný, cvič. Nemáme tady ještě něco jiného ohledně rozhovoru o službách? Jasný, to můžeme udělat taky. Že čím víc, tím líp. Sice se jakoby nedostaneme vejš hned, nechci se s tebou bavit. Nedostaneme hned rychle vejš, takže spíš příští pošlu do práce. Protože vsadím se, že se mi tohleto tam objeví znova. A Markéta si musí vzpomenout, kde tohle dělala, že jo. Protože je dutá hlava a neví to. Tady jsou jídlo z cvrčku, brucí prskavci, smažení, fuj, popcorn z cvrčku, dáme si smažení brucí prskavci, co je prskavec, nevím, jaký brouk, ale jak vypadá, zajímavý, takový to bufet, nevím, asi bych to chtěla někdy vychutnat, ale... Proč mi spíš? Ty jako chceš chrápat? Očividně jo, nevadím. Kolik vůbec máme bodů? Aha, 121. To bychom měli asi příště využít, až tam bude to hlasování. Máme jich až, jako až moc. Jinak ještě informace. Když jsem hrála, tak jsem si trošku hrála v nastavení a udělala jsem si to, že vlastně jejich životnost bude tak trochu delší. Abych si jakoby užila víc. Možná to ještě změním, nevím, jak mi to bude vyhovovat, zatím jako mě to celkem baví, jak je to další, že vlastně nemusím hned zase za chvilku, že oni mi umřou a asi až budu chtít, aby zestárli, tak to zase změním, jako ať zestárne, nebo prostě dám dort a čus, že jo. Takže to nechám asi teďka zatím na tu dlouhou životnost. Nevím, zatím mi to vyhovuje a my se zatím dostaneme opět domů a postaráme se o ty svý kytky tam. Jinak ještě jsem si říkala, že vlastně tohleto rozmístění toho bytu nebo baráku, no jak se to dá říct, zatím se mi líbí, ale myslím si, jako, že do budoucna to zase nějak změním, protože furt to mít stejný, to už mě taky moc nebaví. Vždycky jsem to, že ho nechávala, celý vlastně jejich život i pak dál, furt to stejný, ale přemýšlím nad tím, že bych to tady pak i změnila a půjdeš do práce a že bych to změnila. A možná by si mohla najít třeba barák. Hromada zbytku, no, tak to pak využijeme, ale zatím sníž třeba markev, že jo. Takže bych to pak do budoucna změnila zase do něčeho jiného, to nemáme furt vlastně stejný. Možná bych to mohla udělat do dalšího dílu, ale to radši nechci slibovat, že jo. Je nesvá duše zaprodaná korporací. Jo, ještě informace.
furt nějaký informace, tyjo. Všimla jsem si, že poslední dobou, nebo asi to sem teprve přidali, s tímhletím dodatkem, nebo už je to tady další dobu, to nevím, protože jsem to žádlou dlouho nehrála, ale tady dohle, vlastně když tam máme nějaký ty, že je nesvůj, nebo že je inspirativní a tak, tak se tam objevují poslední dobou jakoby nový, v tom smyslu, že tam třeba ohledně třeba, že vám zavolá, jo, to se mi stalo vlastně, že vám zavolá třeba nějaký strejda, který absolutně jako nemáme, ale zavolá vám strejda ohledně nějakého dědictví a tak, že musíte splnit a bla, bla, bla. Je to zajímavý a celkem se mi to jako zamlouvá, nebo líbí se mi to. A i když jsem říkala, že nebudem teďka řešit vztahy, tak chci udělat, tak si ji pozvu kvůli tomuhle tomu rozhovoru a nechci tady hledat lidi, jestli mi přijdou, nepřijdou, tak to uděláme rovnou takhle. Vše tady. Jako chápu, je fakt mega hubená, jako fakt brutálně, ale můj cíl je ji nechat takhle hubenou kvůli tomu, že pak do budoucna, jestli bych si někdy nastěhovala vlastně k sobě, tak bych s ní chtěla cvičit a celkem mě zajímalo, jak by pak vypadala. To si myslím, že nikdy neskoušela. Zkoušela jsem to samozřejmě se silnější holkou, nebo vlastně v průběhu, když byla klasicky hubená holka, jak stárla, nebo po dětech, takže stloustla, tak taky jsem to s ní zkoušela, ale takhle hubenou holku jsem ještě neměla, takže proto jsem ji udělala vlastně hubenou, tak abyste to jakoby věděli. Takže ji takhle i necháme. A dáme tady možná pro všechny milovníky upcyklovací program, co je upcyklovací. Dobře. Jasný, moc utrácení, proč, tohle třeba nechám, protože tady to nosíme pytle. Absolutně mi chybí ta poenta toho všeho, proč to tam je, ale dobře. A zelená zahradnice, no jasný, tohle tam dáme stoprom. A uděláme ten rozhovor. A kde to je? Já jsem úplně slepá, protože to fakt nevidím, do prčic nevidím. Počát ne, na čem právě to taky nechci. Taky ne, a tady to máme, super. A možná to vidím na to, že možná zítra by nás, nebo pozítří by nás mohli povýšit, což by bylo úplně super. Nebo mě by se to aspoň líbilo, chápeme se. Momentálně se ruší, jasný, nic se neruší a my zatím uděláme jídlo. Ona se mi aspoň postará o kytky. Komu by se to samozřejmě... Počkat, já jsem vlastně vegetarián, že jo? To jsem úplně zapomněla. No, kde mám ty svoje aspirace? Ježíš, já zase nevím, kde to je. Ne. No vidíte. Člověk, když to nehraje dlouho, tak absolutně neví... co má dělat? No nic, bude prostě žrát rybu a když tak si udělá špatně, no bože, stane se? Myslím si, tak je ona dement. Nemehlo, uhas se a pak, no proto, aby se vykoupat. Tyjo, super, zrovna v domácnosti, kde nemám elektřinu, se mi musí. Ale zajímavý, že... U toho sporáku nic není, jako no, jenom podlaha, no dobře, umít podlahu. Tak nevadí, no. Typuju, že jí to nevydrží ta... No dobře, tak se bude koupat celou dobu. Taky očekala jsem, že třeba bude studená voda, nebo že nebude elektřina, nebo něco takového. Ale celkem jí teďka šetřím, musím se přiznat, že šetřím. A kapsa z tofu, to je lepší, že jo? Nebudem snad vařit, doufám. Že nebudeš vařit, nakrájíš to a pak to jenom uděláš, jo. Do prčic, bude vařit. Nevadí. Celkem mě zaujalo to, že ten sporák není ohřelej. Což je divný. Což je fakt divný. A jo, já tady ani nemám televizi. To se člověk dozví po těch dlouhých týdnech, co to nehraje. A nebude... Tak já budu meditovat, až kytám z toho. Ha, hlasování probíhá, tak jdem hlasovat. Nevím, jde to i tady? Ha, jde to, nemusím nikam. Petice za zrušení hlasovat pro akční plánech, jo jasný, to chceme zlepšit, aby se to měli krásný, samozřejmě. A ne, že otevřít deštník, to by se mohla otevřít. Počkat, co jdem? Uspora vody rozpít. A já myslím, jako, že můžu hlasovat. A ne, že...
Halo? Chápete to vám? Vám tam napíše, že můžete hlasovat a tady nemůžeme hlasovat? Tak jo, my prostě hlasovat nebudeme, nevadí. Vidíte, i to se stává. Necháme ji vyspat a doufám, že mě zítra povýší, teda pokud jdu do práce, ale myslím si, že tím pádem ne, když je sobota, že? No jasný, takže si počkáme 2 dny. Super. Jasný, my můžeme hlasovat i u poštovní schránky, ale nejdřív zaplatím samozřejmě zaplatit účty. Ale samozřejmě tady to taky nejde. Nejde. Takže buď to můžu petice za zrušení, což se mi nechce, ale zaplatit účet 58 simulonů. To je fakt mega rozdíl proti jiným místnostem nebo baráku, kde vlastně potřebujete tu, no, energii. Celkem se mi to zamlouvá, že vlastně nemusíte platit takový pálky, navíc já moc nevydělávám, že jo, ještě se hrabu v popelnicích, ale samozřejmě bych mohla recyklovat něco, co tady bylo nějaký jídlo, myslím, který teda už možná zrecyklovala. Ne, tady, hromada kompostu, no vidíte. No tak to budeme recyklovat. Dobře, tady bychom mohli možná pečovat, starat se hezky o svůj hmyz, který zatím myslím, že jsem na nic nevyužila, ale hlavně, že ho tam máme. Nám přišla krásně na návštěvu naše holčina, takže se s ní hned samozřejmě pobavíme, protože dlouho jsme se s ní už nebavili, takže jsme ztratili takový ten kontakt. Myslím si, že ne, ale určitě jo. A nořice, to určitě ne. Já bych určitě chtěla pak někdy, až bych je měla vlastně u sebe obě dvě, tak bych chtěla, takže tohle to bude taková menší dotaz, otázka, nebo abyste mi na ní odpověděli, co si o to myslíte, že bych chtěla vlastně u té naší udělat to, aby vlastně mohla oplodnit ostatní, protože bych měla ráda, nebo ráda bych chtěla i děti s nima, s těma těma dvouma. Samozřejmě jsou to holky, tak nemůžou, ale dá se to tam nastavit, takže když tak mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. A myslím si, teda kdo hraje simínky, tak je úplně super, vlastně kdo má to eko, tak meditovat u toho, že jakoby, nebo ne u toho, ale meditovat jako samovolně, kvůli tomu, jakože to je zase něco, co vlastně trošku si myslím, že co patří jakoby k sobě, ta meditace a vlastně to eco style, eco life, jak se to prostě vezme. A myslím si, že to jakoby pasuje hodně k sobě, takže to myslím si, že vážně si stoupla takhle debilně, jakoby to propojit tyhle ty dvě činnosti. Začíná nám krásný podzim, my si budeme dělat snídaní, bylo by to celkem fajn si udělat. Možná to tak vidím, že bych to tady asi ukončila, kde máme neděli, práci budeme mít až zítra a možná bych právě chtěla už jako by nás povýšili, aby jsme zase mohli dělat něco jiného. Takhle když jsme dole, furt na té stejné úrovni, tak to prostě není bono, furt děláme to stejný, takže uvidíme, co budeme dělat vlastně v třetí úrovni práci a možná to teda předělám, no, možná jo. A my se uvidíme možná u dalšího díla, ne možná, ale určitě, sice nevím, kdy to opět vyjde, znáte mě, prostě u těch simíků vždycky člověk neví, když na to nemá náladu, tak to nemůžu točit, protože většinou mlčím a nic nemluvím, a když jsem ukecená, tak je to mnohem lepší. Takže my se lidi uvidíme u dalšího videjka, nebo dílu, a mějte se krásně a čus.